číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 13, cvičení 2, přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. Přečteme si první výrok. Když za nákup nemohu zaplatit přesnou částku, platím vždy o něco více, než nákup stojí. To je zajímavé. Může se mi stát, že mám peněžence samé 10 koruny. 10, 10, 10, 10. A nákup stojí 24 korun. Například. No, tak jak to udělám? Nemám ty 4 koruny. Tak když bych dal jenom 2 deseti koruny, jenom 20, méně než 24, nikdo mi to zboží nebo tu službu nevykoná. Chybí mi 4 koruny. Já musím dát 3 koruny, víc než 24, 30 korun, a potom mi zboží nebo službu vykonají. Čili odpovídám, ano, platím vždy o něco více, než nákup stojí, pokud nemám přesně. Ale budeme číst dále když za nákup zaplatím o něco více, než nákup stojí, prodávač mi zbytek peněz vrátí. Tak na to si dejte pozor. To musí. V tomto případě 30 minus 24 rovná se 6, prodavač mi vrátí 6 korun. Jenom v případě, že by jsme byli třeba s rodiči v restauraci, tak rodiče občas řeknou panu Číšníkovi, paní Číšníci, to je dobrý, to mě nedávejte zpátky, ale to musíme mi říct. Vy vždycky dbejte na to, aby vám každý, čili odpovídáme ano, prodavač zbytek peněz vrátil nebo prodavačka. Takže ještě jednou, když nemám přesně, musím dát více, ale dbám na to, aby mi prodavač, prodavačka vrátili přesně tolik, kolik mi vrátit mají. To si pamatujte, no a můžete jít nakupovat.